Více jak 2 měsíce si museli hráči a fanoušci fotbalu počkat na další zápas díky koronavirové přestávce. V sobotu 23. května se hrálo mužstvo dospělých SK Štětí přátelské utkání na domácí půdě s 6. celkem loňského divizního ročníku ve skupině C TJ Velké Hamry. Konečný výsledek se zastavil na skóre 4-0 pro hostující tým. Následující víkend bude k vidění rovnou několik utkání, a to v rámci turnaje OFS Litoměřice. Během soboty 30. května se představí od 10 hodin starší žáci. Odpoledne v 17 hodin potom mužstvo dospělých B a v neděli v 10 hodin dopoledne zakončí fotbalový víkend dorost.